Na jajn gajšníka, zrozrod pásvecku Hohenhamoru. A jo? Zalchic. Nikal ke kmácat, či če? Hoď. No a chod čo nekým, ať to je pomlila. Nikal ke kmácat, či če? Zebrojit si metr či pahel. Dobré, chlaď kurky, se rovno si čipahel. Starbíc. Po, on nekde na veli zebroje v reakantel, zrozrot nás nevím, migálky k čmě a crac. Aaaaaa, už si čeho se ho zgašiš, kde jim patahel. Jako migálky mě a crac, a? Jako čím mě a crac, zrozrot nic, co mě to čím mě a crac. Lávený, lávený, lávený. Zdaj to legal na sve to, a rozdore mi jacni čikali dnes. Najstere lehen ein Sachtskan nad Geishnike. Mhm. Ide Karl Watson, ide Gwosse Zromek. Mam, ekkur opet. Ile arans min gal keki. Hacve yuki mekter kangen, ile arans min gal keki. Ide Karl Watson, ide Gwosse Zromek. Zrozrohit si ningirko vajn hamaru. Bah bah. Canapalar mostikam sen irek avto kanunatsa haçmeri ki meçtere arans parosları miyatsnelu. Mekki ko vajn hamaru zrozrohit si ningirko vajn hamaru. Yusip pet hamaran işe 766 vosa 01. Yerorti pet hamaran işe 763 vosa 01. Zırçna.